side. Čau, já jsem Oxley a vítám vás u mého prvního let's playe se Spookem a je to z Internet. A rád bych vám ukázal, jak vlastně by se prostě co je to Internet a jak se správně hraje. Takže teďka mi to asi zamrzlo. Ne, nezamrzlo. Jestli to zamrzlo, tak se vám omlouvám, ale máš chyba, to nebude. Takže, já si tady něco zkontroluju. Dobrý. Takže co bychom měli? Takže teď se mi to asi stalo, že se vám omlouvám. A budu možná to muset počkat. Takže já tam to odstřihnu a pak si vám ozvu. Takže už jsem tady a připojil jsem se na mapu jménem Pay a dneska jsem u nějakého místa, takže bude dobrý, když se naberu nějaké ty věci. Jak jsem říkal, chtěl bych natáčet víc videí, takže když bude aspoň několik zhlédnutí a lajky, tak bych byl velice rád a pokračoval bych v Internet. Budu dělat i tutoriály, jak co craftit a pokusím se přežít, což se mi asi teďka dařit nebude. Jestli mě potom špatně uslyšíte, tak napište do komentářů, že mě špatně slyšíte. A omlouvám se za to, že hnedka ze začátku omlouvám se vám teda za to a doufám, že najdete pochopení a teď začneme hrát. To bude boom, takže teďka vylezu zdrhnout, protože bude boom, než se budu doznačovat a teďka začnu couvat. Víte, jsem když tak udělal hráčkem, kde jste nevěděli. A chtěl bych tady to město fakticky jakože vykrást. Takže to bude vlastně spíš, tady ten díl bude akční než informační, takže
Takže jsem, jo, spavnili jsme se do toho města, což je velice dobře. Já si jenom dám víc zvuky, protože... Jo, dobrý. Tak, teď to bouchlo a zabil jsem zombíky. Díky bože, že jsem neměl nic vzácného. Takže teďka pojďme pomalu to tady vykrást. Jak jsem říkal, ještě bych vám vlastně chtěl říct, že ze začátku, že byste našli střelnou zbraň, tak ji moc nepoužívejte, když nenajdete tlumič, protože přiláká zombíky. Což byste nechtěli. A teďka po mně jdou zase zombíci, což není moc dobrý. Dobrý. A bezva policie. Jeli testa. Tady není žádná zbraní, což je bezvadný. Já potřebuji aspoň tu sekeru. Jak se to bezva. Můžeme jsme. A teďka jsme u Albertonu. Takže já se pokusím sebrat nějaké věci a tam to ukončím. Takže teďka bych to chtěla... A tady. Ukážu, jak jsem říkal, ten město celý vykradu a ukončím to. Potom do popisu videa vám dám odkaz na stáhnutí Steamu a tam si zadarmo můžete stáhnout tu aplikaci, tuto hru. A vy byste si řekli, že světlice ty jsou na ty mi vůbec nepomůžou jenom k světlu. No, tak oni vlastně přilákávají zombíky. Což není vůbec špatný. Tak, teď jsem si přilákal na sebe zombíka. Teď musím opatrně. Tak. Teď jsem skočil pár dalekohle, to vůbec není špatný. Klobouk bez zuba. Další klobouk. Klobouky vůbec nepotřebuji. Co to mám? Tady je bato, ten ale se mi hodí. Další bato. Nic a svatr. Víc místa. Takže bitváma tak. Já jsem spadl server. Já jsem spadla mapa, nebo ty zombíci, ne, jenom si to sekla. Nedivte se, že jsem to byl, jestli si to byl sekat, tak se vám hodně omlouvám. Ale bohužel můj počítač to nic moc jakože neukáže, takže dopředu se omlouvám, jestli to video byl sekat. A pokusím se ho upravit tak, aby bylo co nejlepší a nesekalo se.
Takže asi vykladu tenkrát. Tak, ježiši. Taková jsem zrovna nepotřebovala. Teď bych to chtěla něco, čím bych mohla je zabít. Bezva. Takže jsem omčela. Vidíte to? Tak to je vězení. Jo, dám vám rádu, když jste u vody.